Bezpečnost, bezpečnost a zase ta bezpečnost. Automobilky se předhání, kdo nabídne bezpečnější model. Praxe je taková, že dostanete několik přednášek o tom, jaké všechny bezpečnostní systémy ono auto má, ale podívat se na odhalený model, který ukazuje deformační zóny, airbagy a tak podobně, je prakticky nemožné. My jsme se však dostali k takto vykuchané škodě Kodiak. Konkrétně šlo o verzi s naftovým čtyřválcem o výkonu 140 kW, převodovkou DSG a pohonem všech kol. Ale to zde není ani tak důležité. Kodiak měl hned několik airbagů. Ty čelní pro řidiče a spolujezce jsou samozřejmostí. Navíc byl vybaven by i kolením airbagem, bočním a hlavovým. Všechny jsou krásně viditelné. Však se podívejte na tento airbag, který se táhne od A sloupku až k C sloupku. Zajímavé jsou také sedačky, Zapomeňte na masážní sedadla a také polohování jako v Mercedesu 3DS. I tak v sedadlech najdete poměrně dost elektrických součástek. A abych nezapomněl, podívejte se na ten zluk kabelů, které se táhnou kolem nástupního prahu. Holdnes i taková Škoda kodiak je jednoduše počítač. Říká se, že opakování je matka moudrosti. Doufám, že vy všichni to znáte. Když bourat, tak čelně. A proč? Však se podívejte na dveře. V nich najdete jen výstuhy, jinak prakticky nic. Naopak přední část má deformační zóny. Růžová část se v případě nárazu zmáčkne jako harmonika, díky čemuž absorbuje velkou část energie. V případě velkého nárazu se pak začnou deformovat i další části, takže pamatujte, nevyhýbat se zvěři a raději bourat čelně. Pořád je lepší mít nabourané auto, než trefit první strom kolem cesty na vaše dveře.